páni, Jan Kraus. Dobrý večer, děkuji, učtivě. Děkuji, učtivě, dobrý večer. Děkuji, děkuji. Určitě jste zachytili, nebo aspoň někteří z vás, že Elon Musk koupil Twitter, to znamená vlastně takovou sociální síť za 46 nebo 48 miliard dolarů, ty drobný neuroly. A to je pozoruhodná postava, to je ten, co vyrábí auta Tesla, vypouští ty rakety do vesmíru, co se sami vracejí do těch stojánků, to mě úplně fascinuje. Vlastně je to chytrý pán. Předtím, když si vymyslel společně se společníkem PayPal, to je platforma na placení na internetu, která funguje do dneška, no, ten je prostě hodně chytrý. A i ten způsob, jakým koupil Twitter, vyžadoval takovou zvláštní obchodní zdatnost, on má takový zvláštní způsoby, ale dokázal to a s největší pravděpodobností to převezme. A on má takový plán, on je velký zastánce svobody slova, v tom já s ním sice souhlasím, ale mám velkou skepsi k tomu, že to na těch sociálních sítích jde, ale já jsem proti Elonu Muskovi malá čudla. Tak on to koupil a teď jsem koukal, už se zbouřili některý z těch zaměstnanců, řekli, že nepřidají ten kód, nebo nepustí jeho programátory k tomu kódu, protože on chce, aby to bylo jaksi veřejně přístupný ten kód a podobně. No a některý celebrity už řekli, že oni tam nic psát nebudou, když to bude Muskovo a tak dále a tak dále. No a já jsem tam nebyl leta na Twitteru, tak jsem si říkal, že se podívám vlastně, co se děje na Twitteru, tak jsem si to tam dal. A když jste z Česka, tak ono vám to rovnou dá takový ty český reakce, tak samozřejmě byl na první stránce, že Elon Musk to koupil a teď koukám na ty tweety jednou po druhým. Tam hádanice jako prase. To je blb druhej, ty jsi blb, on je dobrý, ne, to je idiot a tohle a zloděj a to. Já jsem si říkal, proč bych sem chodil?